Já beru vlastně invalidní důchod, tam musím chodit jako k psychiatrovi na neurologii, protože ono se už stává, že si mě pozvou na přezkoumání, tak bych, kdybych neměla ty doktory, mohla o ten důchod přijít. Tak jsem si prostě tohle vymyslela, no ale nemyslela jsem to vážně, že nemůže na záchod. Tak jo, jdeme se podívat, co se teda děje. Teď se Shopaholic, ale máme tady video od Davida, takže se na to zvědavej, protože ty jeho videa jsou docela dost dobře zpracovaný. Hello guys! Dnešní video bude pro většinu z vás dlouho očekávané a tím je video na Shopaholic Adele. Samozřejmě, ale pozor, ona si přála, aby se mi říkali Fashion Adele, že už Shopaholic Adele není, takže pozor na to. Dneska mi totiž někdo napsal tenhle ten komentář a tak se... Co se děje s Adelou, že poslední dobou nevyšlo žádný video? No hele, ono to je jednoduchý, protože ona vlastně skončila na sociálních sítích. Jediný akorát, co teď ona dělá, tak to je to, že postuje věci na Instagram, na TikTok a občas dá nějaký short třeba na YouTube a byla vlastně v podcastu u Nelly Slovákové, což by the way tady taky vlastně uvidíme. Jsem řekla, jakože hej, pojďme se na ní teda podívat. Na začátku jsem takhle chtěl vás jako uvízt do děje a trošku se pobavit o tom, jak to bude s Adelou do budoucna. Jelikož chápu, že můj. Kamo, jak vypadá ten David, ne? Jak má takhle tu pusu, vypadá gigačet normálně, hustý. Kanál byl převážně jako zaměřený na Adelu. Ale když jo, přesně tak, to jsem měl taky tak, ale trošičku jsem to diverzifikoval, ale ty máš na to brutální čísla, kámo, takže jako tobě se nemůžu ani vyrovnat. 190 tisíc subů. Skoro, let's nic go. Nedělá, tak nebudu já nic dělat na Adélu. Jakoby já s ňou nebydlím, já se s ňou nekamarádím, já si s ňou nepíšu, já nemám žádný informace, pokud něco ona na internetu neudělá. A pokud nic neudělá... To máme úplně stejně, no. Já nemám co natáčet. Samozřejmě, ale zase na druhou stranu, když Adéla něco na tom internetu udělá, tak já vám to natočím, abyste prostě věděli, co se kolem Adély děje. To máme úplně stejný. Já jsem říkal, že nebudu dělat každý den videa na Adélu, i když třeba bude streamovat nebo i když prostě bude tvořit nějaký content na sociální sítě, ale že třeba jakoby jednou týdně bych vám nějaký video jakoby určitě o Adele třeba přinesl. To zase jako dělá, ale prostě když Adela nic nedělá, tak nemůžu nic dělat já. Doufám, že jsme se tady takhle všichni pochopili. A ještě vám tady řeknu jednu věc, aby se to neobjevovalo i u tohle videa v komentářích. Tady v obočí mám rozškrábaný obrovský jebák, jo? Proto to tam mám červený. Já jsem si ničeho nevšim, kámo. Absolutně já hodně jako v tom obočí mám. A my se jdeme podívat na to, co se opět děje v Adelky životě. Jelikož mi toho spousta lidí stále posílá na Instagram, tak se tady na to podíváme. Oni postupně tak na TikTok začali vylejzat nějaký úryvky z podcastu. 70 tisíc sledujících na Instagramu, jako má pěkný sociální sítě. Kéž by jednou jsem se tam taky třeba takhle trošku přiblížil. Kde byla Adela u Nelly Slovákový. Mám tady tři nějaký úryvky. Jo, jo, to je jak vlastně ona říkala, že a mě nepřijdeš jako retardovaná. No, ale psychiatr mi to řekl. Ne, asi kámo, to je jasný, že jo. Věřím, že už jste je všichni viděli, takže si tady bude nějaký člověk, který prostě má potřebu do komentářů napsat, že je to starý, tak na to. Ale já jsem třeba teď jako docela hodně jako přišel na chuť jakoby reagovat ještě na někoho, kdo vlastně dělá nějaký reakce. Protože k tomu aspoň potom můžu říct i svůj názor. A takhle jsem to třeba právě okoukal teď od Péti, protože ten začal na mě taky reagovat. Mám asi 3 nebo 4 videa, kde na mě reagoval a hodně mi to docela dalo, takže tohle to mi přijde, že docela i dobrý směr. Schválně mi napište vy do komentářů, jestli vás to třeba takhle baví, že dělám reakci na reakci, potom na reakci. Vrátila zpátky na YouTube. Kámo, kdo by to čekal? Takže doufám, že pochopitelně, že jo. To jsme všichni věděli, že se tak nějak vrátí. Ona sice teda jako pomaličku, polehoučku, neví ještě pořád něco má dělat, protože živnost má pozastavenou, ale lehonce tam něco přidává na ten nový YouTubeový kanál. Tak čekáme opět otevírání adventního kalendáře, protože kámo, co by to byly za Vánoce, kdyby Aděna otevíral adventní kalendář. Ale zase se tady rozkecávám, pojďme se vrhnout na ty úryvky z podcastu. Nemám jenom bipolární poruchu, ale já ještě, když jsem bydla v Ústí nad Labem, já jsem byla u psychiatra a já nemám jenom bipolární poruchu, ale já mám i mentální retardace, mi potvrdil psychiatr. To jsme tak asi všichni věděli, že jo? Tohle jste už já diagnostikovaný už dávno. Mně teda nepřijdeš jako retardovaná. Ale psychiatr to... Ta Nela, kámo! Normálně se tam sešli, opravdu dvě kámošky to poví. Potvrdil, ne? Mm-hmm. A proč si psychiatr myslí, že jsi mentálně retard? Kámo, to je otázka tohle to normálně. Nela vypadá jako, že by mohla být třeba chytrý člověk, jo, protože nějaký ty biznesy dělá, aby vydělala cash. Samozřejmě ne, všechny jsou jakoby v regulích, jo, a v mezích, jako samozřejmě já to vím. Ale kámo, co to je za otázku? Proč si myslí psychiatr, že jsi retardovaná? Prostě jsou na to nějaký tabulky, jsou prostě na to nějaký asi verze, kdy prostě jakoby by mohl asi uhádnout nebo neuhádnout, ale mohl by právě diagnostikovat tu danou jakoby nemoc, že jo. To tady akorát jako Nela chce opravdu jenom jakoby sabotovat psychiatra rozhodnutí, nebo jako nevypadá jako doktorka, jako Nela. Retardovaná? Já nevím. Já nevím. Samozřejmě ten podcast nějak pokračuje, věřím, že se tam jako víc rozpovídala, ale prostě tady v těch videích to není. Nevím, rozdíl mezi psychologem, psychiatrem, jestli vůbec tady tyhle ty lidi jako to, co řeknou, nebo to, co by vám jako takhle určili, že máte, tak je jako platný, protože to vám někdo musí jako předepsat, jako to musíte mít jako na papíru, jo? No jasně, že jo, psychiatr, že jo. Protože třeba já nevím, jestli teda psycholog, teď jsem to tady teda nečet, ale já aspoň to mám tak, že psycholog ten vlastně si víceméně s váma jenom povídá a potom vám třeba řekne, kde třeba by nějaký problém mohl být a snaží se vám
vám jakoby pomoct tím, že prostě vás se snaží rozpovídat. Psychiatr to je ten, který vám vlastně diagnostikuje nějakou právě jakoby léčbu a potom léčí s nějakýma lékama, že? Takhle to aspoň teda vnímám. Já věřím, že oni to dokážou odhadnout a na Adele jde prostě nějak jako poznat, no, tak to je jasný, ale to už jsme ale věděli dávno, jakoby tady Davide, to jsme věděli už dávno, že je prostě retardovaná. A já jsem to vždycky říkal, ale říkal jsem, ne, nemyslím to zle, nemyslím to jako hejt, ale prostě nějaká retardace tam je. A i mimo jiné, i když si to říkala sama Adela. Klaus Taláchová se jinak, jo, je přesně jiná. Tak. Adela je retardovaná, ale že bych o ní jako řekl, že je mentálně retardovaná, to asi jako ne. Ale ne, tak ale určitě, ale budou nějaký druhy jakoby stupně toho, že jo. Já jako věřím, že bude mít třeba ten nejlepší průběh té retardace, ale prostě je to tam a kdo tohle to akorát to jako zpochybňuje, tak si nemyslím, že asi to má v hlavě úplně v pořádku. Ale nejsem doktor, jo, co já vím, co ona je a není. Teď se koukneme na... To taky nejsem doktor, ale myslím si přesně tohle to samé. Kde se dozvídáme, že Adela už buď nechce být s rodinou, anebo že ju jako rodina už u sebe. Ale ne, ale tak tam vzniklo to, že jo, že ona nikdy u rodiny jakoby nebyla. Ona snad byla, jestli se nemýlím, třeba u nějaký tety nebo něco takového. Tam byla podmínka, že prostě máma si jakoby k sobě nevezme a ani snad Adela sama nechtěla, nechce. Že jo. Na mě to působí všelijak, schválně mi do komentářů napište, jak to působí na vás. Hlásila jsem se vlastně na úřad práce a ona existuje to, že úřad práce jakoby dá jednorázově jakoby peníze na bydlení, aby si člověk mohl osamostatnit. To je dost možný. Já... To jako je velmi pravděpodobný, ale zase jako tohle stále u Adely ale nic neřeší, že jo? Když si to tak vezmete, tak prostě OK, tak sežene si třeba nějaký byt nebo něco, ale kde bude ona vydělávat peníze? By mě jako velmi zajímalo. Nevím. Jakoby víme všichni, jak dopadla Adela. Přesně. A já nevím, jestli se to jako rodině, nebo jako ne rodině, takže co je asi rodině jako po Adele svým způsobem. Ale jako... Tak ona si to odpískala hlavně sama Adela, že jo, prostě tu rodinu. Když vlastně říkala o mámě to, že vlastně její máma nechávala Adelu z... tak jako to není asi moc jako normální, že jo. Plus se samozřejmě něco kýdala spoustu špíny na ségru jako, a že se to Adele chce podstupovat jako znovu. Já si nemyslím, že se něco jako změní, jestli ona se jako opět osamostatní. Plus by mě... nezmění, najde si akorát jinýho chlapa, což teďko vlastně má toho Robina nebo jak se jmenuje. Nevím, jestli se úplně viděli nebo ne, ale prostě tam není se ani co jako změnit, protože Adela by potřebovala nějakého pořádného chlapa, nějakého vůdčího typa prostě, který prostě řekne, hele, bude to tak, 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 tak a přesto nejde vlak. Samozřejmě potom jakoby se tady zase nabízí, jako že tady byl Pep, že se snažil jako dát nějaký mantinely, ale Pepa byl zase takový vychcánek, jo, ten si zase šel po tom svým, takže to bych asi do toho moc jako neplet, no. Mě zajímalo, jestli fakt jako reálně může dostat jako příspěvek na bydlení s těma dluhama, jaký má, a jestli se jí to... Si možná jo, no, ale jako co to řeší právě, kdyby to dostala třeba, tak jako co to řeší, nic, řeší to možná jeden měsíc, nebo nic prostě, že jo. Vůbec jako daří spláce. Tak jsme o to požádali. A mamka nechce, aby si byla s ní doma, teď, když máš... Nemůžu, jako... oni mají svý životy. A hlavně bude mi 31 let, že já se chci osamostatnit a bydlet sama. Ty už jsi byla samostatná a by... Několikrát si byla samostatná, přesně, a měla si i své byty. Jestli se nepletu, bylo jich víc. Já jsem v tu dobu úplně jakoby Adelu nesledoval, ale ona hlavně měla jeden byt v té bílině, který byl její, ne, jestli se nepletu. O těch dalších jakoby moc nevím, ale někdo mi psal do komentářů, že snad měla dva. Teď si nejsem úplně jistý, ale prostě ona prodala svůj byt, kde prostě byla samostatná, kde prostě mohla si vydělávat velký prachy a mohla být úplně v chillu, ne? Ona to prodala za záminkou toho, že půjde bydlet do Prahy za 45 tisíc měsíčně prostě. Bydlela si sama a jak to dopadlo? Myslím... No jak, že jo? No právě, protože ona vždycky akorát šla bydlet jenom s těma prostě lidma, nebo s těma chlapama, který prostě znala třeba jenom dva dny a myslela si, že to jsou prostě jako úplně topoví lidi, že to jsou prostě úplně vysněný lásky, jo? Což by the way, s tím Robinem se ještě ani neviděla, já už psala, že to je ten nejlepší chlap na celém světě. Myslím si, že všichni dokážeme prostě jako říct z toho, co jsme prostě si s Adelou zažili, že ona to jako znova nezvládne. Za prvý je teda zadaná, takže jestli ona se osamostatní a půjde někam bydlet sama, tak kámo, ten její tam je do dvou dnů, do dvou hodin, pardon. A já si nemyslím, že ona to jako zvládne. Zvládneš to? Mhm. Tak do teďka jsi to úplně jako nezvládala, víš? Jak jí tam prostě setřela, ne? Kámo, já si myslím, že Nela a Adela, že jsou na stejný jakoby mozkový frekvence, mi tak přijde. Bydlela vždycky s někým, že jo? No a nebudeš mít jako deprese nebo strach jako bydlet sama? Právě že ne, protože pokud se najdu nějakou tu normální práci, tak stejně budu jezdit do práce. Jakoby jo, ale s tím, že si Adela podle mě prostě neuvědomuje to, že nemůže mít větší výdaje, než má příjem, tak si myslím, že brzo jako skončí opět buď bez bytu, nebo zpátky u rodiny. A docela by mě teď zajímalo, jak to má s těma půjčkama, protože nevěřím tomu, že ona to stíhá splácet. To přece, co víme a co ona jakoby tam postuje, tak asi jako nejspíš jako žádnou práci nemá, tak jako kde bere ty peníze, nebo já nevím, jestli jí někdo ještě pomáhá.
to trošku divný. Jakoby, jo. Jestli už o to požádali, tak se asi jako něco dít může, nebo asi reálně fakt jako Adéla půjde od rodiny bydlet sama. Nestreamuje, takže nic nevíme, a jelikož nestreamuje, tak si myslím, že je stále u rodiny, protože já si myslím, samozřejmě, že kdyby už dávno bydlela sama, tak streamuje, určitě jo. Už zapne stream na TikTok. Jo, jo, protože potřebuje vydělávat cash, protože ona sama říkala, že z TikToku se přece danit peníze nemusí. Takže si myslím, že jenom otázka času, kdy uvidíme Adélu ve vlastním. Samozřejmě, já to říkám každou chvíli. Streamy budou zpátky. Ty si svýmu klukovi v přímém přenose zakázala. Tohle to ne, to už je tak strašně cringe, kámo. Ona bude říkat určitě, že to není pravda, že to bylo domluvený, ale přitom to nebylo domluvený, protože to byla vidět. Úplně ta její reakce, to prostě, když jste se na ní podívali, ona to myslela smrtelně vážně. Adéla není dobrá herečka, takže to by se poznali. Kakat. Ježišmarja, se asi krásně vysubila? Jo, ale to bylo nahraný, protože já jsem... Nebylo to nahraný vůbec, kámo. On mě zrovna stoupil prostě na ten... A říkal to i Frigamer, to říkal, že to není nahraný. A on se mě zrovna v tu chvíli, jsem věděla, jestli může na záchod, a já jsem jako byla soustředěná na ten stream. Nechtěla jsem, mě v tu chvíli otravoval, tak jsem si prostě tohle vymyslela, no ale nemyslela jsem to vážně, že nemůže na záchod. Takže vlastně jakože řekla, ale neřekla. No. Byla soustředěná na stream. Ty se tam doslova otočila, Ježíš, já nechápu to, že ona a David jako ty svý lži prostě nebo tady tomu svýmu zakecání jako stále věřej, nebo kde, nebo jak. No ale víš co, jako David je tady právě trošičku problém v tom, že oni čím víc jakoby lžou, tím víc tomu potom věřej, že jo, to takhle prostě bejvá. Co je s Davidem, jo, ale že tomu Adéla furt jako stále věří. Ona se tam doslova otočila, tomu streamu se přestala věnovat a prostě to doslova Davidovi zakázala. Že jenom šeptala, ano. A jako decentně jenom kejvla hlavou, že jako nemůže. Kdyby se Adélo řekla, byla jsem. Běž do KFCčka, kámo, položit kabel. Kráva, vole, nemám ráda, když mi někdo hajzel prostě. Kámo, ale oni tam spolu žili, to je prostě brutál. Taková, myslím si, že by to lidi pochopili víc, než tady tu vaší lež, že jako to bylo nah. Přesně proto vždycky akorát dostávala všude bídu, že jo, protože akorát jenom lže. Hraný, jo? Ne, nikdo vám to nežere. Přesně. Počkej, já jsem viděla, jak ty ses jako otočila a říkáš, kaká. Co? Na záchod? Kaká. Si úplně pamatuju, ježišmarja, to byly zlatý časy s Adélou. Normálně to byl zlatý důl s Adélou, protože to bylo furt něco. A když byla ještě s Bezkulkou, ježišmarja, to bylo nejlepší období šopaholik Adélele. Takže on chtěl kakat a šel teda, nebo nemohl jít? Jo, šel, on se zamkl na tom záchodě. No ale... tak... Ty vole, kdyby se nezamknul, ty vole, tak mu tam Adéla vleze, vole, vyrazí ty dveře a vypadni z toho, a co tady by se nebudeš. Já tomu věřím. Když bluňkne hovínko, tak to jde slyšet. Kámo, ta Nela, to je prostě... On se tam právě zamknul, abych ho neotravovala, nebo tam nevlezla. Někomu líz na záchod, když je prostě na velký, kámo, to fakt nemám rád. Jo, takže třeba to žbluňka. Chápu to jako, že u malé děti, jako jo, u malé děti, mámy a tak dále, to asi jako se tady shodneme, ale prostě jako tohle to je fakt tragický. Nutí nešlo slyšet. Ne, aby se on mohl vklout. A někdo takový ti prostě potom řekne, že se chce osamostatnit asi po 55. a že určitě teďkon to vyjde. Jdu vykakat a nezakázala jsem to, že bych ho ještě, to si myslel on, že bych ho jako třeba vyndala z toho záchodu nebo to. No tak to, co já vám říkám, že by udělala. Ježišmarja, proč se to řeší, že něco ne, strašný. A já vůbec nevím, proč to tam ale Nela vytáhla, prostě asi se snažila vytáhnout všechny hovno, no, doslova, se snažila vytáhnout absolutně všechno, s čím by mohla zaujmout, no. Proč jsi ho teda zeptala, jestli chci kakat? Protože mi to tak přišlo z toho pohledu. Jako, prostě držela do v sobě, jo? Kámo, prostě tohle to v podcastě. Teď si představte, že si zaplatíte třeba vole 6 nebo 8 Eček za to, že se na to vůbec podíváte. On věděl, že mi jako nemá chodit na ten stream, že si může jako tam v ložnici hrát jako hry na počítači, ale že už to asi jako nevydržel, tak prostě mě tam šel vyrušit. A tak to je logicky, to je, kdyby nás tady produkce rušila, že taky to nechcem. A do dneška vlastně právě nechápu, jakoby, proč se mě vůbec přišel zeptat, proč se nedošel na ten záchod. Protože se tě bál? Chod. No tomu já právě taky nerozumím. Tomu si myslím, že nerozumí absolutně nikdo. Proč se tě ve svém věku chodil zeptat, jestli jako může jít na záchod? Ale já věřím, že on, kdyby se tenkrát nepřišel zeptat, tak kámo, uvidíme daleko větší CRS na tom streamu. To je pravda, to je true. Ona předtím byla jako docela divoká, Adéla. A to jsme viděli, že jsme to zakázala. Takže já si myslím, že Davča v tu chvíli prostě neměl úplně moc na výběr. Jakoby chemický prášky, ale já jsem slyšela něco, že jsou i jakoby na bylinný vázi nějaký jakoby prášky, že bych jako chtěla něco začít brát, abych se dala dohromady. Mm-hmm. Že jsem jako fakt na facku. Ale mě vůbec na facku nepřijdeš. No.
Kámo, prostě, jak to vůbec může říct na podcastu? Ona neviděla si vůbec žádný videa, streamy, vůbec nic. Kámo, ona si tam někoho pozve a ani absolutně vůbec neví, jak se ten člověk chová. Ale jsem, protože kolika třeba, když mamka po mně něco chce jako třeba utřít nádobí nebo umejt, tak už mám prostě ty své keci, že ne, tohleto, ale musím zase pochopit, když tam jsem, tak musím taky pomáhat. Vemte si, že vás rodina přijme po tom všem, co jste oni na internetu za ty 3 roky navykládali, jak jste se k ní chovali, tak ona vás vezme zpátky, jo, slituje se nad vama a pak mamka chce pomoct s tím, aby prostě třeba utřela nádoby a Adéla si prostě řekne, kámo ne, ty mi nebudeš poroučet, vole, já nebudu. Úplně, ale vidím tu Adélu, kámo, ten její obličej, jak ne, já to dělat nebudu. Budu prostě tady jako uklízet nádoby. Ty se chceš osamostatnit a bydlet sama? To nemyslíš vážně? Jako já to ne... Jakože ona bydlela už jako několikrát sama, že jo? Ale prostě nedopadlo to tak dobře. Tam je hlavně největší problém, co tam je, jakoby, co já teda vidím, jako nakvartírovat si k sobě vždycky nějakého kluka, který ho zná třeba 2 dny. Prostě s Adélou, já se omlouvám, ale s Adélou asi žádný normální jakoby kluk by asi nebyl. Takže to se potom tomu nesmí divit, že to takhle potom akorát celý takhle vzniká a potom se to akorát celý veze, že jo? To, že prostě tady akorát teď zase trošičku vzdoruje své rodině, tak to akorát jenom ukazuje prostě svoji hloubku. Post, protože to, jak tady říkal David, to, co všechno tady za ty roky řekla o své rodině, oni ji potom ještě naspátek vezmou, protože Adéla už nemá vůbec ani co dělat, nemá ani vůbec jak splácet svý dluhy, nemá prostě absolutně vůbec nic teďkon. Tak i tak se prostě ona chová jako, že ne, dělat to nebudu. Nepochopím. Kámo, to musí, to ne jako, že tobě se jako nechce, nebo že ty musíš, ale prostě z toho vděku chceš někomu pomoct. Tohle prostě dělá jako rozmazlení fakani, anebo já nevím, v kolik dětí můžou začít umývat nádoby. Malý fakani, jako jo, a ne 31 letá ženská. Brát nějaký ty prášky, chodit psi. Ale to ale říká furt, to je jenom ta stejná stará písnička, furt říká, že si dojde někam, nebo že bude brát léky a bla, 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 bla. Jakoby můj názor je takový, že asi třeba nejspíš některé léky by třeba jako mohly pomoci. Ale tady je problém, co já aspoň já jako like vidím, takže prostě Adéla je hloupá. To se prostě nestane to, že když budeš brát nějaký léky, že ti to dá nový mozek normálně. To takhle nefunguje. Takže podle mě by třeba byla trošičku jakoby utlumená, že by nebyla tak průbojná, bylo by to furt to samý, podle mýho. Psychiatrovi hlavně to musím, že jo, protože já beru vlastně invalidní důchod, tam musím chodit jakoby k psychiatrovi. No to brzo, že jo. Já se teda divím, že ho ještě stále má, že to ještě jako nikdo jako neřešil. Psychologovi na neurologii. Což je taky určitě dost náročný, že? Je, protože ono se už stává, že si mě pozvou na přezkoumání, tak bych, kdybych neměla ty doktory, mohla o ten důchod přijít. Mm-hmm. Mně přijde jako hustý, že ve 31 letech máte jakoby svou hlavní obživu, nebo jako se bojíte toho, že vám seberou důchod, který vlastně jako dostávají lidi, kteří jako třeba 40 let pracujou, jo? Já chápu, že je invalidní důchod, což má jakoby i ta Adéla, beru naprosto. A chápu, že pro někoho, kdo má velký invalidní nějaký jako postižení, tak to může být hlavní zdroj příjmu, jo? Protože pro něho může být... Takhle tam ale zase to záleží, jak je to rozdělený, protože máš 3 stupně. Pokud to jsou opravdu velký zdravotní potíže, tak dostane prostě plný invalidní důchod. Pokud je to něco jako třeba Adéla, tak má 1. Takhle to prostě u nás ve státě funguje. Být teoreticky jako těžký, si jakoukoliv práci najít. Ale co je Adéla? Adéla je prostě jenom jako reálně narcistický člověk. Jo? To je všechno, co Adéla... Ne. No jakože se způsobem ano, jako s části souhlasím. Ale to není jenom jeden jakoby důvod. Adéla to prostě nemá v hlavě v pořádku. Chová se prostě tak, jak by se chovat neměla, což ale i ona si to uvědomuje, jo. Akorát tady je problém, že prostě nedochází k těm lékařům. Za další, ona má nějaký problémy, že jo, s tím srdcem, blablabla, něco ještě, když byla malá, jako jasně. OK, to tam taky jako určitě hraje nějakou roli. Plus další jakoby věc, co je, tak prostě diagnostikovaná retardace, takže to určitě jasným způsobem jako i tak to pro ní bude těžký, jakoby se na práci. To za prvý. Za druhý, všichni ji znají, všude prostě byla. Všude na internetu, na TikToku, na všude prostě. Všichni ji znají, každý ji zná Shopaholic Adele víceméně, jo. Málo kdy se stane, že ji třeba nikdo nezná. Tady právě je jakoby ten další problém, že ona si jakoby i skrz tady to nedokáže se nad práci, protože spousta lidí ji nezaměstná kvůli tomu, jakou ona vlastně měla minulost, nebo má minulost na sociálních sítích. Ale jako má, nikdo ji nebude nic poroučet, ona bude dělat jen to, co ona chce, ona si bude diktovat podmínky. To taky, jo, ne, to souhlasím, jo, to souhlasím, ale zase tady to zase to ale souhlasí prostě jakoby s tou hlavou. Tady OK, jakože může být narcistická, jako jasně, ona je, ale tady tohle, co tady akorát teďka zase říká David, tak to je prostě souhlasí s tou její hlavou, s tou retardací prostě podle mýho. A jakoby já už si myslím, že Adéla se prostě už jako jenom nechce. Že už si zvykla na ten důchod, že má prostě příjem, z kterého nějak... Jako jo, určitě, že jo, ale zase jako pokud platí třeba 20 000 měsíčně, tak jako kolik si myslíš, že ten důchod takový ona bude mít? To bude třeba něco kolem 8 nebo 10 nebo něco takovýho, ne? Tak jako zvládne vyžít a už se jí prostě jednoduše nechce. A
Věřím, že takových lidí je spousta, jo. Když nezvládala nic splácet a brala třeba 60 tisíc měsíčně. Tady je tohle s tom, jako bych to moc asi nehledal. Nechci házet jenom na Adélu, ale potom nechápu, jak se tenhle ten člověk chce osamostatnit a jak si chce najít práci. Tohle by bylo nějak tak surivku, co jste mi posílali, co jsem našel na TikToku ještě, co je takhle jako nějak dohledatelný. A já nevím, mě tady jako nepřijde tak hrozná, jako by jo, jestli jí reálně prospěl. Ale jakože vzhled jakoby soudit nějakým způsobem, to asi nemá cenu, protože samozřejmě Adéla je Adéla, každý se nějak jako narodí, každý prostě nějak vypadá, s tím jako asi nic moc neuděláme. Kdyby někdo chtěl, tak tam může třeba pomoct nějaký malování, ale my víme, že Adéla se moc malovat neumí, že jo? Protože je bez těch sociálních sítí, zdá se mi, že je lehce jako přibrala. Jo, jo, tak mi přijde, že už není taková není jako vyzáblina. Takže je asi dobře živená, je o ní dobře postaráno a jsem jenom hodně zvědavý, jakým způsobem se Adéla život bude vyvíjet na sociálních sítích dál. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám mé video líbilo, tak určitě budu velmi moc rád za like, za komentář a za odběr dosáka, protože do konce roku bych chtěl dát 10 000 odběratelů. A my tady Davidovi děkujeme za super video a děkujeme, že jsme na to mohli vůbec reagovat. A jo, my se teda uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se krásně, dámy a pánové. Zdraví a sebe. Čus.